Lukáši, další ubojovaný zápas, ale jak ho budeš hodnotit? Ubojovaný, ale je to pro mě jenom remíza, bych řekl. Myslím, že jsme hráli doma, měli jsme to tady zvládnout za 3 body, no, je to škoda. Můžeme si samozřejmě říkat, že jedla skvěle chytnul penaltu, ale myslím, že jsme byli víc na balonu, ale byli jsme asi zbrklí v poslední třetině a tam jsme si nevyhověli, jsme si mezi sebou, neudělali jsme si tam prostě nějakou velkou šanci, bych řekl ani, ale měli jsme to určitě zvládnout, nějak tam dotlačit jakkoliv prostě, ale to se nám nepovedlo. No. Tu neporazitelnost Dusan Aranje jsme tady udrželi, ale spokojenost asi nepanuje. Jo, tak je to remíza a nevím, měli jsme vyhrát, no, za mě prostě. Jak je těžké to utkání bylo i vzhledem k tomu obrovskému množství fyzických soubojů, který si třeba i přímo ty podstoupil? Tak určitě to bylo to těžký, oni, nebo těžký, no. Řekl bych, že to bylo lehčí než na Frankfurtu, tam to bylo víc o tom běhání a srážení se, ale tady oni zase zdržovali každý odkop, každý aut trval minutu a půl, takže vlastně člověk si vlastně u toho odpočnul, kdybych to tak řekl, jako, že ne vždycky to trvalo, prostě nemělo to tempo, bych řekl, škoda, je to škoda, prostě oni možná si pro remízu přijeli, nevím, jako, ale my jsme to prostě měli zvládnout. No. Bylo tu takřka 10,5 tisíce fanoušků, bylo to na hřišti znát? Jo, tak pak, když jsme si vytvořili nějaký šance, tak, pardon, tak nás ty lidi hnali, ale bylo to hezký samozřejmě, že vždycky jsme rádi, když lidi přijdou a doufáme, že budou chodit dál. Po 2 zápasech jsou to teda 2 body. Jsme s ním spokojení? Tak kdyby nám to před začátkem někdo řekl, tak asi bych řekl, že budeme spokojení, ale ten Frankfurt pro mě byl jakoby bod navíc, když to řeknu blbě, ale teď jsme to tady k tomu zápasu se upínal jako k zápasu, který chceme zvládnout za 3 body, což se pro mě nám nepovedlo, ale samozřejmě nemůžeme zase jako, aby to nevyznělo špatně, že si jako tady hrajeme na něco. Samozřejmě bod je dobrý, ale jak už jsem několikrát řekl, je to skoro, hráli jsme doma, věřím, že tady jsme silnější než třeba venku, takže jsme to tady prostě měli zvládnout za ty 3 body. Lukáš, děkuji za rozhovor. Díky, mějte se.